No. Jo, už to jede. Všichni, vole, bohatý, vole. Ježiš. Vyjeli jsme, vole. Jej, ale. On to dává taky. Ale toho největšího ožralu musím zase natáhnout. Asi musí schovat. Už potom vykladnou, že ty dva dny. To budou sestry. Něco pro mě? Krávo! Něco pro mě? Tady bude požívačka, krávo! Jo, ještě pár tady. Ale je to auto, já myslím na to. Káru. Já to chci víc, ale. Krátka víc, krávo. Hej, ten stůl už vám odmala, ale. Obráceně, hele. Jenom, že to přežil, hele. Dobře, Zdeňku. Okay. Co? Jo, dobrý. Drží. No. Vybalování a vybalování. Hlavně tohle musíme dokumentovat. Co? A to je jenom moje. A to je jenom půlka. A všiml jsi si, že kluci sedí, kouřej, pijou pivo, holky makaj. Ty ne, ty jdeš makat. Jej. Tam. Dago! Tak co, Zdeňku, jsi spokojený? Jsem spokojený, jasně. Rozbitý auto a hlavně, že jde kalicí. Tady je lepší, jo. Zdeňkovi mega nevydrží 53 km, kámo. A kdo bude makat? Všechno. Ty, co stojíš, jo? Hej, a jemně s tím uhlím, jo. To je křehký. Křehký to je. Tak kdo, schválně, kdo bude dneska černější, vole. Už jsem já, vole. Já už jsem spálil. Už to víc nejde. To je ta ghetto ruka na tom volantu, víš co? Tak už je spálená. A. Musím natočit, jak jsou všichni utahaný. Ještě nic se udělali, jak jsou utahaný všichni. Vydali jsme ledničku. Co s Děnkou? To máš tu ruku, vole, počmáranou. To mi udělá máma lihovkou doma. A byla dobrá, ty ve. Jsi snažila. Ta lampa tady, ty vole. To je jak mikrofon, ty vole. Svíce. V podstatě už jen hodiny zbývají do největší letecké show na západě Čech. Den ve vzduchu hodin. Kolik má cenu, ty vole? Chodil Adolf na západ. A jak jsem hodila, vole? Pro všechny zájemce. O velké floty letounů informuje šéf letového provozu. Patrik je vyřízený už. Já jsem free. Co se? Ne, způsobíme. Sedíš si na trůnu, co? Na co čekáš? Ještě jako mikrofon, že má tak. A to by pádělo. Mluv, Kubo, nějaký projev. Že tady mám jakoby ten mikrofon u tebe, takže. No, mám tak daleko, že tam je ta. Ne, to je vidět, že máš vůbec. Takhle se staví sen. Pojď mi radši pomoct, vole, sám ho nepostavím nikdy, ty vole. Hele, Ondro, mohl bys to aspoň přikolíkovat, ty jsi... Nesvidni to, tohle to. Sráči, to ne, ty svidni. Jo, Honza to posral. Honzo, kam to mám dát do té země? Vyhoď to. A to vyhodím, ty vole, to je v prdeli. Teď to musíme zakolíkovat. Co? Co na tom, že jo? Tam by měl být 9.
Ty seš línej, ty vole. Já se blázním, vole. Hele, pat a mat. Pat a mat. Stěl pat a mat, vole. Pojď mi radši pomoct, vole. Chceš chlap, ne, sakra. Tak to dejte takhle. Asi uděláme. Ah. Tak. Tak. A my se to mě dělá tam, ale to je jedno. Lucka pracuje, juhu. Já jsem nechci pracovat. Já mám pracovat. Hele, Patrik už to má, ty jo. Děnku, dělej něco. No jo, se dřená už. Já si pak musíme uslat. Já to nebudu dělat ve dvě ráno, když budu lehcaný. No. Jo, ve dvě ráno. Právě. Co mi povíš? Cože? Hlásíš se, jo, do služby? Výměna. Počkej, jako jo, takhle ještě ze zdole hezky, jo. Tak se hádej, ale. No, dobře ti tak, já před 20 lety. Nemám na tu. Jo. Ale já to tam nemám, protože já nemám na tu. Katarino, zapíš mi to do háje. Jdi do háje. Tyba já nevím, no prda. Tak můžu chytat ryby, ne? Dělej, Zdeňku. Pojď sem, dáme to takhle. No. Co děláš, ty? To je píči, vole, potřebuji ty kolíky. Co ne? Děláš, ty to zlomíš? Ty to tam nemáš vůbec za špajslí. Kde? Tady. Hej! Mě hrozně baví jak ho kruzovat. Právě něco mám točit. Ne? Hlavně toho mašťáka tamhle to musím natočit. S těma brýlema, no. Mafiána. Kde se pouští světla, to by mě zajímalo. Myslím, že má světlo. Dělej. Juhu. To je světlo jak prase, teda, ale. Ale večer je to dobrý. Vařím na tady se teď. Podívej, hele. Žádný zavážky na mě, tam si všechno. Na mě to, ty brzdy musím to natočit. Je to největší ožral, tak musím natočit. Já se si beru pivo, no. Ale ten měsíc musím natočit. Jo, co na vzgo, jo. Jsou všichni zhulený to teď. Vy taky. To víš.
Zdenku, řekni nějaký vtip. Dělej. Povídej. Na nás. Já tě vůbec neslyším. Teďka jim opajčí a po... Říkám, jak poznáš křížele, jste holka nebo kluk? To chápu. Vezme křížele, protáhneš jí mezi zubama a narazíš na koule, jak poznáš, že to je kluk. A ty to jméno říkám. Já jsem šel soud po zlepšení. Ale nebo jak se ten tvojí věci dále hrát to blízko ještě, jsem tam hodně. Tak je prostě nejde kávu ložičku, je to co? Já Zdenku, udělejte ještě jednou. Já udělám. Ale přesně. Teď už je vidím konečně. Co to je za lampu na tom, tam není nic udělat? Toto jsme vám nazbírali. Jsem zápěr. Like. To je na hovno kamera. Ale jde za tebou. Je natáču jak papa, je natáču jak jeď. Tak všichni žerou, ale to je hustý, ty. Nepokradete klišový, že jo? Ne, tak to bych řekl, že jo. Ještě jeden den, kdyby to bylo naložený, tak je to... Čiže mám tu přihodovku. No. A tam hovno vidím na ty obrazovce, jako. A tam nedávám. Posuď tam na to, my na to nevidím. Báječná holka. A mě ta SPZka je nejlepší. Tak jo, nebyla. Jedna, hele. Víte, kam máte. Já jsem se s 50 kilama a vracím se ze 60. Check it out. Check it out.
Světlo, ty vole. Já se to nenatáčel, takže znova. Takže jeden pár. Pacem. My jsme zhulili Petra Prynicha, ale propojil maminku. Jo. Co ty? Ty na mě se řekneš do piče. Nic, samozřejmě nechápu. To nejde, ale ty. Jsem znova, veď, mě se to nenahrávalo. Ale už se tady zasouká. Tak se neschovávej. Zasouká pořád. Ej, už jsi tady? Ne. Jsem pryč. To mám zase říct tu svoji větu, jo? Jo. Ale ten Magor to nenatáčel, jo? Já dávám si to znova, jo? To se tady prošel celou dobu. Takže znova. A, patrý. Můžu znova, jo? A? Dobře, tak jedeme, jo? Zase s tím pivem. Dobrý večer, jmenuji se Patrý Panás a ano, jsem alkoholik. Dobře. Už to tam jsem, je, prosím tě, už to tam je. Počkej, 1858, cože ty se hlásíš? Dobře. Okej. Okay, dobře ty, dobře ty. A teď jde zase zděnej. Magor. Ne, hovno kamera dole. Já ti pomůžu. Hebo, co to je? Kamera. Musíš. Ore, svítí tam ty světlo. Jste taká tragédie. Rádi budu svítět, hlavní osvětlo. No. Díky. A víte co? Já nemám červo. Ej, more. Jej. Ej. More, Honzo, chváně, natři taky sebe, ne nás, natoč ale natáčej sebe, Honzo, natáčej sebe. Já sebe natáčím každý den. To je můj telefon, teď se ukrát. Nevím, čemu se směš. Tak dělej. More.
Matka se. Mare, já nemůžu. On nějak ve věznici. Čau. On neumí zapnout stán, vole. Au, ty píčo. Dobře, mor. Teď to bužerán. On se je bužerán. A jenom mi zapnout stán, ty vole. Makáte já. Mane, snížil, vole. Je to 2500 euro. A to 500 euro. Jo, jo. A proto navrhuju to vypnout, kameru, jo? Takže 3, 2, 1, teď. More, vypni to. Ej, more, drž hubu, vole. Co jim to říkáme? Ať je prvé. A ti svítím nám, bys viděl na to, kurva, ne? Kam, tady mi svít, vole. Jsi vyskal to celý playlist, ty koko. Svít mi dej dolů, more. Jo, jo, prý mi svítí, ano, já chápu, vole. More, kunda, vole, skurna. Vidí to zapne. Radši. Mo to nejde. Jak si to ven, co? Musíš rozepnout ten zem. Aby tě sraní chytlo a ty nemohl ven. Hej! Hej, venku! More, já můžu srát! Hej! Makatia! Já můžu srát! More! Hej! Tady mám ten největší problém! More! Tady to, co more, co to je? Hej! To je tak píči, more. Tak to zapni už, ne? Poště, to je taká tragédia, ty vole. Poště. 500 euro stalo. Jo. Jo, Denisové. Hlavně, ty si tak naustavíš tam. Já ti na to posvítím, jo? No, blíž, more, blíž. Zapněte, ne, ty vole. Prděle, mi se dala baterka. Ne, more, prosím mu světlo. Není světlo. Ne, dej to světlo, more. Nebo někdo zapněte, ne. Ne, oči, no. Ne, už se to nabil za tu hodinu. Pojď sem blíž, more, pojď sem blíž. A to neumím. Ty jsi borec, nakonec. Počkej, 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 počkej. Počkej. Jsi zabil. Ej, more, já můžu konečně spát. Dej, a teď můžu jít spát. More, Luško, přijď jsme pivo. Já chci chlastat. Dej. Dobrou. Dobrou. Tak jo, jsi prdel! Ej! Cože? Cože? Mě! Cože? Víš co? Dobrou noc. No dobrou, myslím, to chápu. Víš co? Pak mi budeš prdel. Jo, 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 ahoj, de. More, nesíš, sajde, čurák, věc strašně zpěma. Nemíš za to dostat. To je taká tragédia. More, zapni ten stavek, ale zapni se. Ty se mi nespěj, more, počkej, páně. Víš co? Jdi už do píče. A mrzát! Nasrát. Užrám ti! Ahoj! A on neumí zapostávit toto, ty vole. Československo, ty vole. Ej, more. Ej, to je chuja. Víš co? Já píči, užrám tej českej, vole. Nebo československej, ruskej, užrámskej. Ej! Ej, makat! Zakázal to, jo.
Jdi mi do prdě. Já. Moje spadla celá ta střecha. Ale zděnek jo, po kalbě jo. Smíje to. Savič! Ej! Ej! Proč svítíš tou kamerou? Může tmá, vole. Vrchní, vrchní, vrchní. Já si je přiblížím, počkej. Tak jí sundáme dřív, než tam dojde. Uuu, se klepe ruka. Ještě nějaký dokumenty, ne? Ty strašně si na mě zlá, víš co, já jsem na tebe úplně hodnej a ty si na mě strašně zlá. Úplně. Jo, já se... Jo, aha, pardon, a nemám od čeho si to trochu náhodou. Je na mě zlej! Mně to je. Dostaneš dobrý kůl. Počkej. A schválně pro Kubu. Ký koment? Tak toto je Berunka 2012. Jsem zabila pivo. Vrchní piva, ty. A Zdeněk zase tancuje. Já jo. Je bordel. Pojď. Kde jsi tou kamerou? To mám jako běhat, jo, nebo? Já nejsem na té komeře, co? Mám pořádnýho vlka, ty vole. Pořádnýho vlka. Mám panu pajek šel v tý vodě a prej, ty bude mě to bolí. Co jako? Musí záda opalovat, Míšo, to už máš dost. Ty král, to pálí hovado. To už mám tady jichinu. Noc lehaří, ty jo. Víš, co je vždycky uholek nejlepší? Jak mají vždycky opálný celý tělo a potom co? Tu poprsenku najím se akorát. Zabil. Ej, pořádně jak to ňada. Cože? 500 000 euro. Já ty mám ty diamanty, jo. Počkej. No a co? Jsem pětkrát pol do... Spadly trámy. To je klasika, i to ženský dělaj. Říkám, to je klasika, to ženský dělaj. Že to je normální, to ženský teď dělají úplně. Že to je normální, jste Luchý. Jsi Luchá. Nekřičte na sebe, už to vám bolí hlava. Co říkala? Já jí tam vytetuju kameru na to břicho. Denisa, Denisa. Ptáka. Pust to tam, Ej. Počkej, mě nechoď. Co jsem udělal? Já se bojím. Já nechci být na kameru. Já taky ne. A proto kameruješ, no. No, ale počkej. Klasika, tyjo, ty nemáš pivo, jo. Co je, tyjo? Co se děje? Čekáš, ty a musíme si dojít, že jo, až se dopiješ a pojďme natočený, jo. Dochází baterka. U suchánku. Potom to nabije na večerka. Není nabíječka. Jak to, mami? Ej! No Katea. A záběr nohy a tím to končí, jo. A ti tam popříhnul které, no. Říkáš, že to je hluboký? To bych skákal, to jumping. One, two, three. Vykluš mi pejo. Tady už je to hluboký. Kámo, to je studený. To se ti zase jenom zdá, že jo? On si tam hodím placáka, ty jo. Kdo si to odpočítá? Dělej, táťo. Já potřebuju nějak si na to stoupnout. Tak se mi ten ručník, ne? To ti nebude tak tlačit do... No bo to nejde, ale já si potřebuji stoupnout taky, abych udělal salto. Protože to... já když se odrazím z toho, tak si dám o to.
magor. Vím. Je to magor. Taká tragédia. Zabijem. Ty krásko. Juhu. Jo. Bravo, dobrá hloubka. Paráda. A je voda. Mokrá. Hej! Makal ten! Pohre, ten prout je silnej! Pohre, tyže! Tak plachtí ušima! Dáš ještě jednou? Ještě jednou? Táhne, viď? Pičo! Pozádu asi nedám to. Kdyby to bylo rovný. Ej! Má sílu, vej! Veď to si ptáka! Tam plave do turbíny. Máš ještě skákat nebo ne? Já nevím, asi ještě jo, jedno. Možná pozádu jedno. Jo. A nech mě chybí odpočinout tu. To bylo dobrý. Je to tam všechno. Plavej tamhle dolů, jak je tam ten. Ej, Mati! Teda, já jsem tlustej, ty vole. Škrábo. Dělej, vole. Já nevylezu. Dělej, nebo mi uteče vlk, ty vole. Tak taky tady. Maka, ty. Ej, šaka. Ej. Tady snad vylezu. A tady u toho, takhle když to. Je to hluboký. Je to. Tvá, mě je zima do píči. Takže skoč tam další a pojď dál. Ty vole, bacha na co to? No teď já to chci skočit z toho, ne? A ještě nebude bordel. No právě. To spíš tamhle, jak je ten volnější proud. Tři, dva, jedna. Šak. Je to tam. Co taky umět, jo. Už to nejde. Asi skočuš, ale nemusím jíst. Paráda. 8 piv. Hej. Maka to. Dobře ty. Hej. A už to opakovat nebudu. Kdo máš Kubu? Ani nevím, kde mám telefon. Já mám, ale nevím, kde je mu telefon. Česká republika, jsi u vody, co bys chtěla? Divočina, hele, divočina. Právě. Říkám. Tak jsem viděla, že tady na to navážíš. Máš potravy, tak jsem na cílenta. Tak to je veškerý. Tak počkej, jak se tady kamera, vrchní kamera. Kamera má, natáčí. Černoši. Jak se nevykračil. Mouka, co je to? Šakate? Jdej na mě, vole. Uju se mu. Nějakou pauzu? Tak pojď, babi. Tak pojď, babi. Tak pojď, babi. A jdeme na to. Tak pojď.
Jaký tam mám hodit? Počkej, až tady budu všichni. Ne, normálně tam posaď, ne. Počkej, moment. Tam ví, tam posaď. Tak pojď na ty. Jste se u nás, nebo tyhle. Jste měli přivázat. Vodní hlavu. Neblinkej. Dej tam nějaký kůl. Hej, pojď! To byla reklama, ty bohužíte. Co je? Hej! Juhu! Vodní hlava. Já jsem chtěl tu partinu. A jsem tady. Patrika na kapu. Babička nám honí. Jo, ale už si pálí za chvíli. Ej. Já si pálí za. Hej. Ale na to nemáš. Ty už to máš na sobě. To tlačí na tempu. Jo, to je ono. Aby si ti nerozepětí, když mluvíš, když mluvíš čas. Co tomu řekneš? Krát. Že jsem ji udělal. Jo. Na fotře. Ty vole, nechtěl možná nevzhodit. Tak, krandu. Zvládej se, nejmoš vlastně, ty vole. Jo, škej. Jo, pojď. Zvej, válíte! Bo zvedačka, ne? Nemůže, masi, ne? Dám na to nemáš se zvednou. Nech je! Nechá! Já vám pomoct na ruku, jenom nechá. Já nemůžu nechat! Já už čupám. Au, moje ruka, ty kokot! Ej, ej! A kej možralaj, tyjo. To. Přijdvaj na se na něj. Počkej, je to daleko! Píše ranej! Jo, jo! To ranní oddech. Politický ztratě. Jo. Tomu říkám konec víkendu. Všichni rozbouchaný, jo. Další klíště bylo, pohodě. Fakt, jo. Ale paní ošetřovatelka léčila. Ej. Ten jsou tam má náladu. SMS-ka. To bude ta Žaneta. To bude ta druhá. Tak to udá, nezapomeň, že budete balit domů, přivez ty řeky. A ten prodlužoval, vidíš to? Prodlužoval. Nice go.
get on. Fill up my cup, mazel tov. Look at her dancing, just take it off. Let's paint the town, we'll shut it down. Let's burn the roof, and then we'll do it again. Let's do it, let's do it, let's do it, let's do it. And do it, and do it, let's live it up. And do it, and do it, and do it, do it, do it. Let's do it, let's do it, let's do it. I got a feeling, ooh, that tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good, good night. A feeling, ooh, that tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good, good night. Tonight's the night. Hey, let's live it up. Let's live it up. I got my money. Hey, let's spin it up. Let's spin it up. Go out and smash it. Smash it. Like on my god. Like on my god. Jump out that sofa. Come on. Let's kick it off. Fill up my cup. Drink. Mazel tov. Look at her dancing. Move it, move it. Just take it off. Let's paint the town. Paint the town. We'll shut it down. Shut it down. Let's burn the roof. And then we'll do it again. Let's do it. Let's do it. Let's do it. Let's do it. And do it. And do it. Let's live it up. And do it. And do it. And do it. Do it. Do it. Let's do it. Let's do it. Let's do it. Do it. Do it. Do it. Here we come. Here we go. We gotta rock. Shot, body rock, rockin' don't stop. Round and round, up and down, around the clock. Monday, Tuesday, Wednesday and Thursday, Friday, Saturday, Saturday to Sunday. It will end, you know what we say, say. Party every day, party every day. And I'm feeling, that tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be gonna be a good night. That tonight's gonna